This is Sparta! Vím, i já mám tu moc. Už vím, že mám tu moc změnit něco kolem nás. Měli bychom se zamyslet, jestli není problém taky v nás. Každý jednou chybu udělá, někdo se po ní napraví a těžko se nám přiznává, že mezi námi jsou zrádci. A nic víc, měli jsme to poznat dřív. Jsi ten, co stranou stál, za zády se nám smál. Kdo zradil rodinu, svoji rodnou krajinu. Nebyl jsi s náma zrovna krátce, teď už víme, ty jsi zrádce. Dali jsme ti všechno, co když jsi chtěl, peníze, domov, všechno si měl. Takový chytrý člověk a nechá mě peklu na pospas pro pár špinavých zlaťáků, pro falešnou slávu. To je bída. Jak může člověk zradit člověka? Byl jsi jedním z nás, byl jsi naším bratrem. Život za tebe bych dal, kdybych tě viděl o svým boku stát. Ty ses rozhodl jinam jít, na druhou stranu se obrátit. Osud do ruky si vzal, žem si nám do očí lhal. Ahoj, zdravím z New Yorku, chtěli popřát všem slavským fanouškům šťastný a veselý a hezký nový rok a věřím ve společnou úspěšnou budoucnost. Ty jsi zrádce, nejsi nic.